Poli do tmaté. A Maje! No Maje, jak to? Mali jak to, Mali jak to? Jak to, Mali, Maje? Dojďte Mali, Mali, se buď dojďte, zaušte. Mene, zaušte. Daj. Netka se právě pohyb. Na ulici tam. A má se každý miliardy majka. Netka se právě pohyb na ulici tam. Oj, kurmi, že mrzlo batý. Ty spal. No, je prostě. Ty spal. Aj, aj, aj.